Čau lidi, jedu dneska přes Hradec, tak jsem zavolal Peťovi Šleglovi, což je letošní největší bestie, a že se za ním stavím a zeptám se, jak se má, takže Peťa je tady. Čau Peťo, jak se máš? Zdravím všechny. Jak se máš? Mám se skvěle, kromě toho, že je teda dneska pořádná kosa. Brutální zima, já mám vindoura až v břichu. to mají asi všichni. Jo. Ale prosím tě, teďka skončila ta kvalifikace na Londýn. Ještě v sobotu to bylo 148. místo a v neděle ráno OHA. Prosím tě, co se tam stalo? Battle of London. Nevím, krátka zhruba 8 hodin večer bylo ukončování výsledků a ještě 3 hodiny potom by to bylo být na postup. A v neděli ráno to bylo střízlivění pro mě, protože jsem spadl pod top 150. Byla to škoda. A tak co s tím, ty vado? Příští rok? Já si myslím, že to je jednoduchý, prostě zamakat příště tak, aby jsem musel přemýšlet, jestli jsem na 150. nebo 145. místě, ale aby to bylo tak nějak klid. Jo, takže příští rok v klidu znamená první místo celou dobu, po celou dobu kvalifikace. Je to tak? Jo, přesně říkáš. Takže tady to máte důkaz, příští rok, to je to jasný. Co Open? Open, já si myslím, že to bude pro mě stejný jako pro všechny další kosy, tady prostě absolutní vrchol a tam budu i směřovat svou přípravu. Takže regionálky to jistě? Nejsem si jistý, ale určitý proroci je co nejlepší výsledek. Jasný. Prosím tě, a momentálně se máš jak, trénuješ, nic tě nebolí? Samozřejmě, že mě jako věc. Bylo mi to fajn, kdyby ne, ale možná už je to i tím věkem, a nebo tím tou tréninkovou intenzitou. Každopádně se snažím spíš doléčit všechny zranění a přetrénování, protože ten pocit to byl hodně náročný na závody a právě si rád dokupy do další sezóny. Dobrý, super, díky moc. A hele, když ty seš ta bestie, tak co dá nějaký betlík? Mě by zajímalo, jestli jsi opravdu tak dobrý. Nějaký muscle upy. Ty budou ideál. Tak se na to podíváme. With your black hair and your fat ass thighs, street poetry is my everyday. But yo, I gotta stop when you drop my way. If I was working at the club, would not pay. Hey yo, my man Fife Diggy, he got something to say. I like 'em brown, yellow, Puerto Rican, or Haitian. Name is Fife Diggy from the Zulu Nation. Break this at minus 50. Now let's knock the boots like the group H Town. They got TV on your bedroom wall, but I'm above the rim and this is how I ball. A gritty little something on the New York street. This is how I represent over this here beat. Talking about you. Yo, I took you out. The sex was on my mind for the whole damn route. My mind was in a frenzy in a horny state. But I couldn't drop down because you couldn't relate. Out your legs, let me make you fall. Drive you insane, drive you up the wall. Staring at your dome piece, very strong. Stronger than pride, stronger than Teflon. Budge. You finally links. Now I'm on a pound of pool tang until it stinks. You could be my mama and I'll be your boy. Original rude boy, never am I coy. You could be a shorty in my ill convoy. Not to come across as a thunder of hood. Česká bestie versus David Agri, 1-0. Ty tvoje na správné místě. OK, takže opouštím Hradec. Peťo, díky, měj se hezky, čau. Díky, čau.